Vítejte u dalšího dílu ze série My Time at Porsche. Dnes bychom konečně měli jít zase udělat nějaké ty sochy a doufám, že konečně i uděláme nějaké ty sochy, nějaké pořádné sochy, nějaké krásné sochy, nějaké sochy, co dají velké bonusy do útoku, protože útok máme velmi podceněn v našem baráčku. To je tak asi všechno, co zatím doufám, teda kromě commission samozřejmě. Musím se podívat, co nás ještě čekalo. Jo, vlastně ne, vlastně čekáme něco o dost většího, než jsem si zprvu myslel. Máme ten balón, nevím, jak jsem na něj mohl zapomenout, každopádně jsem na něj zapomněl a teď mi to naštěstí mapa připomněla, za což jsem velice vděčný. A pojď se mnou, počkej, mám koníka tady, jasně. A můžem si ho popetovat, že jo, to bychom asi mohli dělat, no jasně. Hodná lama, děsivá trošku, ale nevadí. No, ty jsi žrala docela dost. A opravte mě, jestli se mýlím, ale mám pocit, že ta rychlost skočila víc než minule. Tady má velký smile, to je asi ten hlad, nebo nevím. Loyalty tolik neposkočila, ale ta rychlost se mi zdá, že teda docela dost. Každopádně zadáme další trénink rychlosti. Ak se zase přišel podívat na Laru, ale zatím pro nás stále nemá žádné další info. No dobrá. Jen si dej na čas, Aku, my počkáme. Ono, nic moc jiného nám ani nezbývá. Research Center nám dalo engramy pro balón a zde nám říkají, že za jeden den? To jsem nečekal. Většinou ty pozdější researche ty za 20 disků jsou za 6 dní, že jo? Tedy jsem čekal, že když jsme to zrychlili, tak to bude za 3 dny, ale ne za den. Nějaká velká zakázka tady, nebo co? Ne, dečkova. Tak proč svítí tak zvláštně? Občas nevím, proč mají ty jiné zobrazení. Aha. Berem steel framey. To by mělo být docela jednoduché a zároveň je to nejlepší zakázka, co tam byla. Já absolutně jsem zapomněl, že jsem si tu vlastně nechal ten šicí stroj. Ano, ale my na něj už máme, že jo? Já jsem tu kůži vzal, to znamená, že jediné, co teď potřebuju, je postavit dva rubble belty. A když už jsme v tom, tak postavit dvě steel framey. A máme denní zakázku i zakázku úplně mimo pro Carol. Bylo to Carol, že ano? Ano, pro Carol. Zároveň koukám, že máme trošičku moc kamene zase. Tedy si asi uděláme další stone stůly. Vyděláme si zase nějaký prašule. Asi jo, že? Proč ne? Aha. To můžeme udělat párkrát, ještě jednou dejme tomu, abychom jako byli spokojení, máme dost kamene, vlastně víte co, já bez tak budu v ruinách, to asi nebude problém, tak plus 1000 stone stůlů a nevím kolik tam bylo expu, jsem se chtěl podívat na koneček, jak to odcházelo, ale hádám, že to mohlo být poměrně solidní množství. Bych si měl udělat nějakou bednu prodeje, kde budeme dávat všechno, co chceme prostě prodat. Místo tady těch bordel beden teda, tam bych vlastně asi taky mohl prodat spoustu věcí, co? Udělal jsem si spoustu, ale spoustu místa u sebe v inventáři, takže snad můžu naskládat vše, co bude potřeba, doufám. A jinak potřebuji pobrat víceméně všechno, co spadá do dvojkových ruin, což vzhledem k tomu, že to nemám ze začátku rozstříděné, tak si nebudu pamatovat, co to bylo. 10 nohou od jednoho vojáka. Dělají si srandu. Fish, sailboat, to víme, že jsou až trojkové. To samý kočka, tady ty panenky. A bonsai. A clay figure. Jo, tohle jsou trojkové. To bychom to už mohli nechat a zkusit, alespoň, když víme, že tyhle jsou trojkové, tak aspoň tuhle truhličku nechat na trojkové. Aspoň jako bajvoko. A pojďme se projet všude, kam potřebujeme. Ještě bych si teda mohl vzít i... Já jsem to tam nedal. Jsem troubelín. Nedal, já jsem ještě akorát zapomněl na Advance Engine. OK, to není sebemenší problém. Šup ho tam. Poberem a zanesem Carol. Takže máme pro Carol a máme pro... Pro koho byla ta další zakázka? Ahoj, milí. Just don't understand why my mother and father didn't like the farm life. I really enjoy it with grandma. Ale... Nejsi po rodičích, jo? Rodiče zdrhli před životem na farmě. Proč tam máme quest v tom místě? Možná se tam pak teda zajedem podívat. Jestli je tam i něco nového. Jo, a já jsem si staknul ty steel framey, že jo, aj. Hlavně, že tam chci jet. A absolutně všechno si schovám nebo nedodělám.
Teď už je to v pohodě. Ahoj, Skrepsy. Teď seš ty moje nejoblíbenější zvířátko v Porsche, protože pro tebe mám jídlo. No jo, takový kňučeníčko. A vím, že jsem tě nechal dlouho čekat, ale nedalo se nic dělat. Jsme ti přidělali starosti tím, že jsme udělali větší a lepší stroj. Thank you so much for your help. Now I can get back to my work. Přesně na to jsem myslel. Proto jsem se do toho vrhl, hned jak jsem měl možnost. 100 reputace, no to je krása toto. Jo počkej, a jaké jsou ceny? 70%, takže chceme něco koupit ve velkém, jo? Protože tohle je docela pěkné. Roses stojí 140, na to abychom ji prozdávali ženským, to teda nevím. Tohle je běžný gift? Banquet of Roses, everyone loves roses, ok. Aha, ale ona má jenom jedny růže. Toho si nemůžeme koupit jako velké množství a zkusit, kdo je má rád. To je trošku nepříjemné. Ale ok, zkusme. Zkusím tedy i ty tři obyčejnější. A vraťme se za Petrou. Vraťme se za Petrou. Místo data disku jí dneska zkusíme dát růže. I když bojím se, že ona, jako, i když třeba má i svou romantickou stránku. Neodsuzujte ji hned jenom k technice. Reputace plus 10. OK, a Merlin se díky tomu stala náš buddy, takže ještě další reputace plus 11. Ano, to jsem rád, že se ti líbí, Petro. A vy jste mi nevěřili, vy bídníci. OK, tak to je nice. Není tak nice, že to můžeme kupovat jednou denně, takže jako musíme si vybrat jednu osobu, kterou budeme dávat a vzhledem k tomu, že ona to zbožňuje, aspoň myslím, bylo to na plus 10, že ano. Radši si to ověřím, ale myslím, že to je víc než jasné. Je to tak, zbožňuje to. Jo počkat, a tak jako mám u sebe celý ten research, ne, tak jako jdem si udělat sochy, proč odcházím, já vím, já mám v hlavě úkoly, commission. Musím jít, že jo, ale ne, pěkně po pořadě, neutrácej čas úplně zbytečně. A tohle vojáčka už jsme měli, nebo ne? Nejsem si vůbec jistý, jestli je to ten, co je tam vystaven. Myslím, že ne, myslím, že máme jiného, že jo. Každopádně to je jedno, máme na to, vítej u nás. Nice, máme i na dalšího. Pecka. I zelený vojáček, děláš si srandu. No to je krása, přátelé, my budeme mít celou vojenskou sbírku, ne? Ano, i posledního vojáka můžeme dělat, to znamená, že jeden z vojáků může poputovat přímo do research centra. A koukám, že tohle můžeme udělat i víckrát. What? Na ní jsme evidentně měli štěstí. Duck on a king. to je velice zajímavé. Dobře, vítej u nás. Owl Clock Piece, nakonec jsem je asi neudělal, takže mi fakt chyběl tahle část, já bych přísahal, že už jsme ji měli. Power Lampa, tu jsme myslím taky pořád nemohli udělat, furt nám něco chybělo. No, tak teď si ji můžeme udělat tolikrát, že můžeme dát klidně i do Research Centra, nice, teda Research Centra Muzeum. Úplně si to pletu. Na Goddess nám pořád chybí část, ale ona je totiž z jedničkové, ne, nejsem si vůbec, teď se nejsem vůbec jistý, radši mě neberte za slovo, jo. Nevzal jsem náhodou zrovna tu hlavu teď nedávno. Možná je z dvojkových. A zde už jsou trojkové modely, ale já mám pocit, že ten Lion toho už jsme měli, ne? Wow. Ale asi jsem si to uložil někam jinam, nebo se pletu, neměli jsme ho. Nicméně konečně můžeme něco opět dát do muzea. To znamená, že toho rovnou využijem a vojáky vystavíme, ne? Akorát by to chtělo možná nějak rozdělit, pak že dát vojáky k vojákům. Medium relic, že bychom dali do patra vojáky? Proč ne, víceméně, že? Postavil se automaticky, nebo to musíme... asi jo, asi se postaví automaticky. Takhle do boku. OK. Ano. A je absolutně prťavej oproti tomu, co máme v... No doma, doma máme normálně velkýho. Neříkej mi, že je fakt takhle malej ten vojáček. Ne, podle mě si ho fakt zmenšili. No teda, trošku jsem čekal, že tady budou velcí vojáci vystavení a oni si to takhle zmenší. A zde můžeme umístit tu lampu. Aha, to je small relic, pardon. A lampa umístěná.
Ty si myslím, že kytky vůbec nebudeš. Tak se zase pletu, ale přece jenom disk má radši. Emily, pojď sem, pojď, já něco otestuju, jo? Tady máš kytičku. Plus 3? Neříkej mi, že to má prostě jako, že fakt každý má rád růže a každý má rád tyhle kytičky. To by bylo zajímavé. Soňo. Plus 3? OK. Interesting. Dobře, budeme zkoumat později nejspíš dál. Konec konců další kytky si stejně pořídit ani nemůžeme. A možná bychom mohli zkusit i nějakým pánům dát kytky, co třeba Preslimu, halo. Pokud to tak fakt funguje úplně na všechny. Já ho klidně celého okytkuju. Děkuji za odměnu. A kdo tady po nás co chce, co? Je, já jsem úplně mimo, ale úplně mimo. A už vidím místo pro zastávku, takže bych mohl být na správném místě tentokrát, ne? Až za ní, OK. Jak vlastně nic nevidím, žádný kruh, nic. Je to takové zmatené, kam bych měl jít, proč je tady quest? Aha, to není quest, to prostě jenom svítí? OK, protože vlastně většinou ten kruh znamená, že na daném místě je quest, ale teď to tak vůbec nevypadá. Další voják nám to může hlídat. A koukám, že už se nám udělali jablíčka. Tedy skoro všechny. To bych měl také prohodit, aby se nám dělali. OK. Magické lampy umístěny, podíváme se na tu sovičku. Sovičku můžeme třeba placenout semka, nebo někam vejš. Takhle to neumístíme, dobře. Ne, to by muselo být jinak zařízené. No ať to dáme kamkoliv, tak to bude nejspíš vypadat hrozně, protože to máme přeplácané. Máme to tu přeplácané, ale to se nedá nic dělat. Bonusy jsou bonusy. A vidíme, jak nám krásně vyrostl útok, protože vlastně veranda se počítá jako součást domu, že jo? To, co tam umisťujeme, by se mělo počítat semka, to znamená, že bychom zde měli vidět ty panáky. Ano, přesně tak, vojáci jsou zde. Každý útok plus 10, což je solidní, velice, velice solidní. Akorát je škoda, že se nepočítá celý náš pozemek, to by to mohlo vypadat vlastně mnohem lépe. Všechno rozmístěné víc tak všude kolem. Říká se, že to byla helma pradávného tribal chiefa? I don't think so. tak to je krásně maličké, když se to dalo na poličku. OK, to je docela rostomilé i. A máme tuším posledního vojáka u sebe, kterého ani vyloženě umisťovat do bráku si myslím nemusíme. Protože máme bonus, už bychom měli mít zaplněný, že jo? Jako úplně jistý si nejsem, ale zkusme ho položit vlastně k plotu, abychom obyvatelům ukázali zase něco nového. Protože myslím, sklenice už se jim musela okoukat a na koníka nikdo nekouká, což je prostě s podívem, to je úplně šílené dílo. Dobře, už máme 5 hodin večer, no to teda letí. Opět vrátíme všechny sochy. Aha, já mám ještě jednoho, tak můžeme zkusit ještě jednoho vystavit ven. No a teď se mrkneme na ten balón, že jo? Bohužel o tom jižním bloku, nebo jak ho nazývají, zatím nemáme žádné nové informace. Už jsem čekal, že touhle dobou něco nového se dozvíme. Ale nevadí, musíme být trpěliví. To jako vydrží. Hot air balloon a balloon platform. Pigmenty, tak ty si musím koupit. Rope, wicker basket, to je co? Quality leather, už to začíná, chcou po nás pigmenty. A samozřejmě bronze pipy, protože prostě proč ne? Carol, doufám, že jsi ještě nezavřela krám. Kolik je, 17, to ještě nebude zavřený krám. Carol. Potřebuju pigmenty, market price je 70%, takže nebudu váhat, koupíme, cože ona jich má tolik. To zase jako nevím, jestli chci tolik. I když 70%, jako je to 7000. No dobře, proč ne? Budem jich potřebovat nejspíš fůru brzo, takže job, radši to koupím teď, než abych utrácel později za víc. A ještě jsem si chtěl koupit přesně takhle i hnojivo, protože máme velké zahrádky, chtěl bych přidat i ty stromy, až budeme mít víc místa, což nevím, když pozemek stojí 90 tisíc. Ale každopádně pro jistotu bych si chtěl koupit i hnojivo a teď krása 70%, proč toho nevyužít? 999, kdybych koupil všechno, tak je to 8 tisíc.
Ale budeme to mít víceméně na furt, že jo? Teda asi ne na furt popravdě, ale i tak se to zdráhám. Ale tak chce se mi pořád lítat a sbírat. Asi si to koupíme. Ano, radši si to koupím teď, než až to budu nutně potřebovat. Ještě něco jsem takhle chtěl koupit. No bez tak jo, ale na to si vždycky vzpomenu až později, že jo? A když už jsem v tom, tak rovnou ten fertilizér doplním. A zatím postavíme balloon platform, necháme dělat quality ladder. Postavíme si display, postavíme si steel fragmenty, nebo využijem ty, co máme. Asi můžem klidně postavit. Můžu udělat jenom 3, cože? Aha, tak jo, potřebuji welding rody. To bych měl zařídit asi někde rovnou, protože zase lepší dřív než později. Myslím si, že nějaké ty steel bary můžou si udělat teď přestávku. Poslední dobou jsme jich rozhodně tolik nevypotřebovávali. Steel framey, display a co ještě se tam, jo, vlastně ty bronze pipy už si vzpomínám. To má mysl vždycky radši vytěsní evidentně. A hotové. Krása, první část máme hotovou, ale bojím se, že druhou budu muset dodělat až příště, protože než se udělá ten quality ladder, tak to chvíli potrvá. Celé se to bude dělat 1 den a 6 hodin byl ten původní čas asi. Je docela nepříjemné, lépe řečeno dneska bych to asi dodělat mohl, ale stejně bych to neodevzdal, to znamená, že se půjdeme nejspíš zakopat někam do ruin, nebo už si půjdeme pro marble, dlouho jsem si nebyl pro marble a to bych udělat mohl. Už máš dotrénováno? Aha, má dotrénováno, OK. V tom případě tě rovnou můžeme poslat znovu na trénink a... Budeme pokračovat v té speedě. Asi to zaplníme, že jo? Tak trénuj, holka, trénuj. Ještě bych si vlastně mohl zarybařit, co? Já už jsem to nedělal hodně dlouho. Už jsem to nedělal tak dlouho, že už si ani nevzpomínám, kde byl ten dobrý spot pro ryby. Golden salmon. Že by tohle bylo to místo. Salmony jsme tam chytali, že jo? Salmony a ty takový ty nabochňaný, ježišmarja, jak se jim volá, no, pufflefish, ne, něco takového, ne? Třeba se dozvíme, až nám někdy přestanou dávat salmony? A nebo ne, že jo, nebo nám nepřestanou dávat salmony a my si pochutnáme aspoň, i když vlastně za tolik věcí z těch ryb neděláme. Zatím jsme dělali akorát ten, dá to fish soup? Rybí polívka, nebo co jsme to jedli na tu staminu? Tam jsme využívali, že, ale... To vaření po jednom prostě. Kdyby to bylo aspoň po 10, tyjo, nebo něco. What the frog? Tak, pojď za mnou, ty utěkačko. Ano, bubblefish, no bubblefish. Ona se přímo jmenuje bubble, ne puffle, nebo co jsem to předtím říkal. Na to, že byla obyčejná, tak teda zdrhala solidně. Ale nemáme zde ty frogfish, které má zase ráda pinky. A Pinky nemá ráda salmona, pokud si dobře vzpomínám. To je ta 5000, že jo? Tady musíme pomaličku. V klidu. Úplně v klídku. Hej, vůbec. A jo. Nice. Tak, víceméně jako mnoho toho, co jsme dneska prodělali, se vydělalo hned naspět. Počkat, to je ta další? Ne. Ne, jo, bubblefish se takhle nevzpírá. No tak to ne, to je prakticky všechno, co jsme dnes prodělali, ne? Když počkáme na dobrou výplatu, na dobrý den. Já jsem zapomněl, jak moc je to rybaření výnosný, přátelé. Že asi nemusíme vyloženě čekat na to, než se staneme s Galem dobrými kamarády, že vlastně nějaký rozdíl pár tisíců. Když si člověk jednou zarybaří, není tak velký najednou. Je pravda, že ne vždycky člověk dostane ty 5000 ryby, že jo, takže asi se to tak vyloženě počítat úplně nedá. Na druhou stranu, ne že by padaly tak zřídka kdy. Další. Zrovna jsem mluvil o tom, že jako nemusí vůbec spadnout, že? No tak proč ne? Ukaž divákům, že jsem kecal. Rybičko, oh můj bože. OK. Jo, další 5000, OK. Málem jsem to praskl, jsem fakt nečekal, uplynula dlouhá doba od poslední nějaké takovéhle rybičky. Tahle se hodně spouzí, hodně.
Ale my si ji stejně vezmem, když už vím, že je to 5000ová ryba, tak ji nenechám utéct přece. Oh boy. Šešně, ne, my jsme si dneska i vydělali, přátelé. Ano, musíme počkat několik dní. Musíme počkat na zlepšení ceny, ale my jsme si dnes vydělali. Přesto jak moc jsme utráceli, tak jsme si ve skutečnosti vydělali. Jestli tohle není krása, tak už nevím. Hey, come on, to už si děláš srandu. To je zas pět ryb? Hej, holka, nevzpírej se, chceš ke mně? Chceš být prodaná za 5000, udělat mi radost? Ano, vítej. Oh my. Další pět, to si děláš srandu hned na to, back to back, já jsem to malem praskl. Pojď za mnou, rybičko, pojď za mnou, no jasně, já bych ti chtěl slíbit dobrý domov a tak, ale ne, bohužel nic takového, půjdeš do prodeje za 5000. Máme čtvrt na tři, tedy si chytíme poslední nerybu, evidentně, nechci být greedy, pojďme si jako lidi ještě lehnout, já jsem chtěl fakt jako poslední, jenom... mi stačí takhle odejít, jasně, dobrý. Ne, nestačí, to byla fakt enough stamina. Konec staminy, ty jsi taky ještě zůru, Bubo. Wow, no byl to zajímavý, velice zajímavý session, teď jenom otázka. Chceme se nejdřív postarat o tu stanici a to bych pak totiž asi nestihl si lehnout, jak se znám. Ale mrknem se na celkový výdělek, nebo výdělek jo, na úlovek. Náš, který jsme dostali, 32 těchto ryb, to je taky 3200 v hodnotě marketu 100%. To je víc než pekelně pěkné. Jo, ty slabší rybičky se nám stakly, protože ty používáme do vaření. Máme 3 Golden Salmon King, 3 Emperor Salmon, což jako ve výsledku nic moc neudělá, 3 Emperor Bubblefish, což je pořád pěkný, to je 600. Ale 3 Bubblefish King, což je 5000, to je dohromady 30 000 v hodnotě marketu 100%. Absolutně krása, když k tomu vezmeme ještě aspoň tady tyhle, tak máme prostě 33 000. Paráda. S tím, že samozřejmě něco prodáme ve vyšší hodnotě, to znamená, že si vyděláme ve skutečnosti o něco více. A balloon dáme build, ale hádám, že půjdeme spát, ne? Ne. Počkat, z čeho se to dělá, že na to nemáme zase ten quality leather. Jo ne, já už jsem se bál, že oboje, ale ne, jen ten jeden a já jsem si je ještě nevzal, OK. To je pak jasné. Šupnem to sem. Ještě ten balón, na zbytek kašlem, nevím, co je ta poslední ingredience, nejsem si vůbec jistý, jdeme si v klidu lehnout, už jsme to dlouho neukončili, při krásném ulehání do postele, to mám nejradši, nemusím tady hlavně flákat kladivem, jako naposled, když jsme si šli lehnout do postele, tedy takto krásně s časem, co, 4 minuty jsme ještě měli, úplně pohodička oproti těm posledním některým zážitkům. Každopádně zde se tedy s vámi rozloučím, příště se podíváme na dodělání oné oblasti s horkovzdušným balónem, jsem velice zvědavý, jestli nás v tom také nechají proletět, ale jak trošičku už známe Porsche, tak si skoro říkám, že bychom fakt i mohli. Jsem hodně zvědavý, uvidíme, příště se naše zvědavost snad ukojí, ale pro teď vám děkuji za pozornost, přeji krásný den a doufám, že se co nevidět uvidíme zase u dalšího videa.